Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a v tomto videu začnu stavět pomalu běžný generátor, který bude umístěný na obvodu vrtule vodní elektrárny a bude tam vyrábět elektřinu. Já vám pustím video, abyste viděli, jak to vypadá. To červené jsou magnety a to žluté jsou cívky. A já v tuto chvíli nevím, kolik použít cívek a kolik použít magnetů, a tak budu stavět pokusný generátor. Bude to jednocívkový, jednofázový, dvoumagnetový generátor a na něm budu měřit a zkoumat a zkusím potom spočítat, kolik použít cívek a kolik použít magnetů a kolik tam dát závitů drátu a jak to uspořádat. Ještě než začnu, tak se vrátím k minulému videu, kde jsem vás vyzýval ke spolupráci. Jednak ke spolupráci při návrhu té vrtule, jednak ke spolupráci při návrhu generátoru a jednak ke spolupráci při 3D tisku té vrtule. A co se týče 3D tisku, tak se mi ozvalo několik lidí, takže mám dva lidi, kteří vypadají, že jsou schopni to vytisknout. Takže to je paráda, děkuju moc. Co se týče turbíny, tak se mi neozval nikdo, ale já mám kamaráda, který provozuje dvě vodní turbíny, takže věřím, že to dáme dohromady. A ještě, co se týče turbíny, tak se ozval sám a sám přišel s tím, že by ta turbína mohla mít naklápěcí lopatky a dokonce mi poslal model takové turbíny a dokonce mi poslal fotku takové lopatky už vytištěné. Takže sám je skvělý, ten prostě odvedl skvělou práci. A doufám, že se mu podaří to dotáhnout do konce. A co se týče generátoru, tam se mi ozvalo několik lidí a já teď půjdu k počítači a řeknu vám, kteří to byli a co navrhovali. Tak, první, kdo mi napsal, je Vít Širučka a píše: bylo by vhodné použít co nejvíce magnetů a cívek naskládaných po obvodu vrtule. Cívky mohou být ve tvaru obdélníku za účelem vyššího počtu cívek s více závity. Také by bylo vhodné spojit je do pětic, ke každé pětici přidat diodu, lépe 4 kvůli efektivitě. Pak si myslím, že by se vyplatilo lepit magnety na střídačku otočené sever-jih. Tak Vítek to popsal naprosto perfektně a kompletně, prostě obdélníkové cívky, ty cívky dávat do série, aby bylo vyšší napětí a udělat několik fází. A magnety dávat na střídačku. Takže výborně, Vítku. Další člověk je Lubo ze Slovenska, neboli Jack 952. A ten píše, že cívky mají mít trojuhelníkový tvar. Posílá mi tady odkaz, jaké magnety by se daly použít. A píše tady o tom, jak vysoké by měly být ty cívky vzhledem k magnetům. Takže opět užitečné, děkuji. Pak se ozval Zuřivý Slovák. Zuřivý Slovák píše, že mám použít neodymové magnety a cívky s feritovým jádrem a udělat aspoň třífázový generátor. Ano, souhlasím s tím. Další člověk je Tomáš V., který přišel se zajímavým nápadem dát těsně za sebe dvě vrtule a předpokládám tedy, že každá ta vrtule by se točila jiným směrem. Je to zajímavé řešení tohleto. Taky děkuju, Tomáši. Tak, doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. A pak se mi ozval ještě Martin23 zvídal do komentáře a ten tam dal odkaz na perfektní video, kde pán zkoumá vliv vzduchové mezery generátoru. Takže taky děkuji. A potom ještě Vlk007 do komentáře dal odkaz na perfektní stránky o větrných elektrárnách a generátorech. Takže taky děkuji. Tak to byly návrhy lidí, kteří se mi ozvali na téma generátor. Já všem moc děkuji, jejich jména napíšu pod video a pokud chcete, abych tam dal i odkaz na váš kanál, tak mi prosím pošlete do mailu odkaz na váš kanál a já ho tam dám. A ovšem já si uvědomuju, že jsem udělal jednu zásadní manažerskou chybu a totiž, že já jsem těm lidem nedal přesné zadání. Já jsem neřekl, že potřebuju generátor, který by pracoval při určitém počtu otáček a generátor, který by měl určitý průměr. Takže ty lidi mi posílali takové obecné informace, co by se tam mělo použít, ale nikdo to nedotáhl do konce, aby řekl,
takovýhle průměr, takovýhle otáčky, takovýhle počet magnetů, takovýhle počet cívek. Takže to je moje chyba, omlouvám se, že jsem nedal přesné zadání. A samozřejmě pokud chcete se k tomu ještě vyjádřit, pokud jste schopný tohleto navrhnout, tak můžete mi svůj návrh poslat. A já teď udělám to, že zkusím krok za krokem k tomuto dojít. A dneska vyrobím takový první pokusný měřící generátor. Bude to jedna cívka a dva magnety, zkusím to roztočit a budu měřit, jaké napětí tam vznikne, jaký proud tam vznikne. A podle toho zkusím tedy navrhnout jednak počet závitů cívky, počet cívek, případně počet fází a počet magnetů. Tak, jsem v dílně a první věc, kterou musím udělat, je zjistit, jak se ta turbína rychle bude točit. Já jsem si pustil to video s tou velkou turbínou, s tou 25 cm a zjistil jsem, že ona udělá jednu otáčku za vteřinu. Takže to je 60 otáček za minutu. A já jsem se rozhodl, že ta první turbína bude takhle maličká, aby se vešla do téhleté kanalizační trubky a mohl jsem ji testovat pomocí té trubky. A tohle to je 102 mm, neboli asi 10 cm. A já teďko potřebuju přepočítat, jak rychle se bude točit tato malinká turbínka. A našel jsem v literatuře, že existuje něco jako zákon podobnosti nebo něco takového. A ten říká, že vlastně ty otáčky jsou ve stejném poměru jako průměry. Takže udělám 250 mm děleno 102 mm a vynásobím to těmi otáčkami 60 za minutu a vyšlo mi tedy 147 otáček. Takže generátor musí fungovat při 147 otáčkách. A druhá věc je, že ten generátor se musí vejít kolem té turbíny a já jsem odhadl, že ten generátor by měl mít asi tak 14 cm v průměru. Takže druhý údaj je, že ten generátor, ty magnety budou na kruhu 14 cm v průměru. A teďko tedy jdu vyrobit pokusný generátor a s jednou cívkou a já jsem se s tím nechtěl nějak zdržovat a chci to udělat co nejrychlejc. Takže cívku jsem vymontoval z nějaké nabíječky. Mám tady cívku na 12 V, nevím kolik má závitů, ale zkusím jaký napětí v ní vznikne prostě a podle toho potom si ty závity z poštu rozmotám to a podle toho budu navrhovat. Tato cívka mi bude sloužit jako stator a jako rotor mi bude sloužit tohleto kolečko, které jsem vyřezal z té podlahové lamely a do toho zatlačím magnety různých průměrů a budu zkoumat, tedy roztočím to na soustru a budu zkoumat, jaký napětí se indukuje tady v té cívce. Takže já nejdřív zkusím magnety 6 mm průměr a 8 mm na dílku a uvidím, jak to bude. Já tady mám vyvrtané dírky přesně na tom průměru 14 cm a mám tam dírky různých průměrů, takže můžu testovat různé magnety. A teď to upnu do soustruhu a na soustruhu ještě musím nastavit správné otáčky. A já tady mám možnost 170 otáček za minutu. Takže já tam nastavím 170 otáček za minutu. Tak, mám nastaveno 170 otáček za minutu. Magnet, tam mám průměr 6 mm. Vzduchovou mezeru, to znamená tu vzdálenost mezi cívkou a magnetem, jsem nastavil 2 mm a teďko to zkusím roztočit a změřit. Tak a můžeme se podívat, je to 7 asi milivoltů. A ještě zkusím zpětný chod. A opět 7 milivoltů zhruba. Tak, to je docela bída, zatím jsme z generátoru dostali 7 mV, takže jdeme zvyšovat výkon. Tak, teď jsem tam dal magnety 8 mm v průměru a výsledek je 12 mV. A teď jsem tam dal magnet 10 mm v průměru a podíváme se, kolik to dá. A
máme to krásných asi 20 mV. A teď tam dám všechny magnety, které mám. A 37 mV. A teď ještě zkusíme, co se stane, když ta cívka bude mít alespoň nějaké jádro. Já jsem tady do toho nacpal takhle transformátorové plechy. A teď to zkusím roztočit. A ono už to není nějakých 37, ono je to hezkých 86, 87. Tak a můžeme bilancovat. Za prvé, na velikosti magnetu záleží. Pokud jsem tam dal magnet 6 mm, naměřil jsem 7 mV a pokud jsem tam dal 10 mm, už to bylo 20 mV. Takže já se budu snažit tam nacpat ještě větší magnety, aby napětí bylo ještě větší. A moje vidlácká úvaha je následující. Čím tam dám silnější magnety, čím tam dám víc magnetů, čím tam dám víc cívek, čím ty cívky budou mít víc závitů a když tam bude nějaké jádro, tak tím větší bude napětí. A tady to bylo takové orientační měření a teď se podívám, jak bych asi mohl tyhle ty parametry zvětšit. Takže velikost magnetů. 6 mm magnet 7 mV, 10 mm 20 mV. Takže věřím, že tady bych to mohl třeba ještě zdvojnásobit. Počet magnetů. Měl jsem tam dva magnety, pokud bych jich tam nacpal 12, tak už je to 6x větší napětí. Cívku jsem měl jednu, pokud bych jich tam dal třeba 9, tak je to zase 9x větší napětí. Počet závitů cívky, možná bych tam nacpal 2x víc drátu. A jádro, pokud jsem tam dal jádro v té cívce, úplně stupidní jádro, jenom plechy, že tam byly a trošku se ten magnetický obvod uzavíral inteligentně, už to vzrostlo to napětí asi 2x až 3x, takže tam je obrovská rezerva. A když to tak orientačně spočítám, tak mi vychází, že bych byl schopen alespoň 40x zvednout to napětí, to znamená, dostal bych se na 8 V. A to je pro mě málo, já bych to chtěl ještě zvednout, takže ty parametry si myslím, že budu muset ještě zvětšit, takže dá tam ještě víc magnetů, ještě víc cívek a hlavně pohrát si s tím jádrem. Takže toto byla taková úvodní vidlákova úvaha o tom, jak navrhnout generátor. Pokud to někdo umí lépe, klidně mi to řekněte. Pokud to někdo umí spočítat nebo odhadnout, klidně mi to napište do komentářů anebo do e-mailu. A samozřejmě mohl jsem postupovat tak, že bych z nějakého webu nebo z nějakého časopisu okopíroval nějaký generátor, tam bych si přečetl počty závitů, počty cívek, počty magnetů, teď bych to vyrobil a změřil a zjistil bych, že ono je to trošku mimo. A já jsem si tuto práci ušetřil a měřil jsem pouze se dvěma magnety a jednou cívkou. Takže já teďko půjdu kupovat magnety, navíjet cívky a v příštím videu doufám, že představím už funkční generátor, který bude dávat nějakých 15-20 V a změříme si, jak funguje. Takže mějte se krásně, užívejte si života a ahoj!